Ahoj. Tak je to tady opět, utekl týden. A já se jdu podívat do karet na týden od 29. července do 4. srpna. Abych věděl, co mě čeká a nemine, potažmo vás, ve smyslu toho kompasu. Tady, aby naše střelka kompasu se ustálila jedním směrem, aby věděli, kam máme jít. Udělal jsem si kafe. A dneska mám zřejmě začít vznešenými osudy obyčejných lidí. Je toho docela dost dneska po ránu. Já říkám po ránu, je 12 hodin, vstával jsem pozdě. A mám toho dost v hlavě po ránu. Jsem takovej podrážděný. Nevím, jestli to je z tepla, ale mám pocit, že... Nebo pocit, měl jsem nějaký sny, ty sny mě dost překvapily. Ale říkám si, není to poprvé ani naposledy, že? Co mě sny překvapily. Necítím, že by se týkali vás, tak o nich pomlčím. Ale rozladili mě pěkně. Tak, třeba nás... Ne. Třeba nás naladí. Vznešení osoby obyčejných lidí. Chtěl jsem totiž říct, že... se mi dneska na začátek, že by mohli přinést trošku jako radosti, že tam je dost barevných obrázků a zrovna zrovna tady máme elfa Srmpe ze Sapora. Opouštění tmy je statečné. Vyžaduje to skutečně hodně vnitřní odvahy podívat se hluboko do sebe. Elf Srmpe se chvěje, tma ho prostupuje a on ví, že se musí podvolit světlu vědomí. Má strach, ani nedýchá, rty má semknuté, k slzám kousek, zatím schované za sklem tmy. Vzdát se bude muset své koruny, odměnou mu bude však květinová vůně. No dobře, tak promluvil elf Srmpe. Chce se mi říct, bude to zřejmě i důležitá informace pro toho, kdo podpořil tuto karetní sadu. A konkrétně tento člověk, který dal informaci a jméno tomu elfovi. Já vím, ta osoba ví. A teď už se teda přesuneme k výkladu. Chce se mi říct, říkám, tak vám o tom snu říkat nebudu, ale zrovna bych asi teda měl. Protože zrovna se to týká té karty, kdyby se jí to netýkalo. A zdálo se mi, já žiju v černém bytě, to vy vidíte, o Melisandře z Ašaje, což je rudá kněžka. Je to postava z her o trůny. A mně se prostě v noci zdálo, že jsem na návštěvě u ní v bytě. Ona věří v pána světla. A ten její byt překvapivě byl úplně opačný než můj. Byl úplně světlej, což bych třeba do Melisandry zrovna neřekl. Ale byl prostě úplně světlej. A na rozdíl ode mě ho měla, jak to říct, takový jako luxusní. Jo? Já ho mám takový umělecký, ona má takový luxusní. Ale taky mě překvapilo v tom snu. A proto to světlo tma, protože elf Srmpe je o přecházení, o opouštění tmy a o
o tom jít do toho, podvolit se tomu světlu toho vědomí. On má vlastně na oku tu krytku, protože vidí jenom na jedno oko. Asi prošel nějakou válku, má vsazenou korunku do hlavy, asi nějakou válku vyhrál, ale zřejmě bude muset tu korunku sundat. Odměnou mu bude květinová vůně, asi jako kdyby odložil hněv, asi jako kdyby odložil hněv. Hněv týkající se výčitce nebesů a jsme u toho. Protože to, co mě vlastně naštvalo, je, říkám, tak já si večer žádám o to, abych se podíval do hvězdního Avalonu a skončím u Melisandry Sašaje. No, tak asi to nebyla náhoda, asi jsem se k ní měl podívat, jak to funguje trochu jinde, že? No ale když teda jsme u toho, že nepovím to, co vím, tak se mi zdálo i o dálnici. Ta dálnice byla, že v ní chyběly kusy té dálnice a ta dálnice vedla po mostě. To znamená, když jste uhli a do nějakého pruhu a nejdu tam byla ta díra, no, tak jste prostě spadli. Takže to bylo velmi jako opatrné ježdění. Já bych si řekl, v mém případě, že to je o tom, že nemám jezdit rychle, nebo respektive mám jezdit obezřetně. Rychle můžu, ale obezřetně. Jakože nemůžu počítat s tím, že jsem tak zkušený ve všem, jo? Nemůžu prostě přeskakovat nějaký kroky. Zde jsem teď potkal takového člověka a říkal jsem si, proč mají lidi tendenci mě nutit dělat kroky, ke kterém nejsem jako zralej. A pak jsem si vlastně uvědomil, že to nesouvisí vůbec se mnou, že to souvisí s těma lidma, že oni sami to dělají. A pak se diví, že si nabouchali. No. Ještě něco, jo, a taky jsem zdál o hřbitově. O hřbitově na jakýmsi rohu, nebo zajímavý, na jakýmsi dopravním rohu. Ale bylo to skutečně hřbitov, nebylo to, že to byl pomníček někomu, kdo umřel. A ten majitel toho hřbitova se rozčiloval, že jak tam budou jako jezdit lidi za těma svýma mrtvejma, když to tady celý rozkopou. A já si říkám, asi už mám trauma z toho, že je Praha celá rozkopaná. Ale na druhou stranu, ve spojení s tou dálnicí a s těma dírama v ní, bych si řekl prostě, jezdi opatrně, nebo skončíš na Krchově. Tak to by bylo asi poselství těch snů. Nicméně, elf Srnpe ze Sapora má strach, ani nedýchá, ty má semknuté k slzám kousek. Ono mě to totiž ještě říká něco o tom, že i přesto, že žiju ve tmě, můžu mít strach z tmy, strach ze světla. A ta tma může představovat můj starý život, můj starý styl a teď to světlo může představovat nový výzvy, který mi chodí do cesty a je to jak vřet, který praskne a bolí to a člověk má fakt jako strachy, aby něco nepokazil, aby všechno zvládnul. A ta nová příležitost, která přichází do cesty, vlastně víceméně já to spíš vidím jako tu bouři sněhovou, jako kterou nes ten noční král, že z ní mám vlastně strach, ale pak se ukáže, že vlastně nebylo čeho. Já myslím, že vzdát se koruny je prostě vzdát se ega. Podvolit se té nové situaci, jít tam do té role toho, učím se, zvládám věci,
a jenom tak, jak jsem schopný a ochotný se učit a naslouchat a být v pokoře a... Nějak to teda vám řeknu, jsem si myslel, že to bude jednodušší, když si tady přeházím pořadí karet a víte co. Hovno. Tak. Jezero. Strmé břehy. Princip nahoře. Zárodek. Princip dole. Sestup ducha do hmoty. Syntéza. A jezero jako výsledek. Víte, co se mi teď chce říct? Jeďte k jezeru. Jeďte k vodě. Úplně jednoduše, jako. Že... jako co jiného v tomhle bedru. Zárodek. Zárodek. Čekám, jestli mi k tomu něco přijde, ale nic mi nechodí. Strmé břehy. No, to mi je celkem jasný. Souvisí to trošku s tím snem o těch dírách v té dálnici. Strmý břehy představují podobný nebezpečí. Když jdu po strmých březích, musím být obezřetný, aby mi neklouzla noha a já se vesroloval dolů, že jo? Takže pro mě je ten nadcházející týden o odhadnutí nebezpečí. Nebo nebezpečnosti něčeho. Nepodceňuji nic. Už věci v zárodku vidím jako možné nebezpečí. Jezero potom neznamená válet se u vody. Jezero pak představuje taky možnost nějakého nebezpečí. Úplně se mi teď vybavilo, jak se to jmenovalo, Gilaro? Takový krátký film na Netflixu, tuším, byl animovaný. Ne, jo, byla to animace počítačová, zřejmě. O takovým rytíři, který se svojí hordou jede k takovému k jezeru v lesích. A je tam taková tanečnice, třpitivá, taková siréna. A má moc na ten hlas svůj nalákat, který jíře do vody a utopit je, akorát, že ten hlas na dne hluchej. Takže se jí jako nepodvolí. Je to zajímavý příběh. I s překvapivým vyústěním vlastně. Že i toto jezero představovalo vlastně nebezpečí. Bytosti v něm skrytý. A taky ego. Co
Třeba nám napoví víc padlý anděl. Ten druh nebezpečí. Eningen. Eningen. No, chce se říct, s kým se potkává Eningen? Eningen představuje padlýho anděla, který není skutečný. Za prvý. Za druhý, Eningen může představovat naivku. Naivku. Takže pro něj může být nebezpečí vlastně jako pravda. Sdělená netaktně. Elf Semper dívá se jedním okem. A potřebuje se podvolit světlu vědomí tomu, co je. Pro Eningena může být nebezpečný tvoření. Chce se mi říct, že tvorba, když člověk tvoří, au, jsem se praštěl do kolene, do toho bolavýho. A tvorba se často, vlastně se, když se hovoří o tvoření, tak je to, že v tom duchovním světě představuje kreativita, vlastně způsob, jak odejít od vnitřní agrese nebo od vnitřní negativity. Která může být vlastně blokovaná energie, takže kreativita ji může otevřít, ale tvorba není vždycky bezpečná. Být umělcem není vždycky bezpečný. Umělce vydává do vod, jezero, svýho nevědomí a vytahuje obsahy energie, který dává ven a může zrovna šáhnout někam, kde to není úplně bezpečný. Můžu něco namalovat a můžu být překvapený, co jsem namaloval. Že mi přijde, že se všema těma Instagrama a sebeprezentací umění, co se prezentuje jako umění, OK, v pořádku. Ale to je jedna strana, druhá strana je to nebezpečí. Číhající na toho umělce. Na jeho vlastní proces, kterým prochází, když maluje nebo píše. Na co se napojí? Dobře. No, jsou to věci. Ještě mi chce říct, se mi chce říct, někdy není potřeba tvořivosti k tomu, abych mohl fungovat. Někdy je důležitější prostě fungovat. Vagaviel. Svěřený úkol, vyšší odpovědnost. To jsou věci. Co pro tebe znamená blahobyt? Jak si představuješ hojnost? Odpověz na tyto otázky, až se oprostíš od očekávání druhých. Uvědom si svůj vnitřní energetický oběh a dej svému nitru hluboké a upřímné ano. No já vám nevím, já jsem z toho dneska jelen z těch karet. Jinak mě zavádí někam, kam vůbec nevím, že jsem měl jít. Ale musím říct, že mě vlastně v něm hodně tahne žlutá barva.
Jednak anděl z trumpy je trošku nažloutlej. Jezero trošku žlutý. Bagaviel trochu žlutej. Žlutá třetí čakra. Strachy. Takže si možná odpovědět na otázku, čeho se vlastně bojím. Třeba nám to poví karty truchlenů. Co pro tebe znamená blahobyt? Jak si představuješ hojnost? Ne, že by mě to nenapadlo tenhle týden. Protože jsem se setkal s někým, kdo ho zažívá. A nepřipadalo mi, že by byl nějak šťastnější. Naopak mi přišel hodně nespokojený. A já jsem si říkal, chtěl bych to takhle vůbec? A ani ne. Černá, to je hodně zajímavý. Černá. Já vím, proč žiju v černém bytě. Já vím, proč mám rád černou. Ale proč máme černou právě dnes v tomto výkladu? Nebo já? Opouštění tmy je statečné. Vyžaduje to skutečně hodně vnitřní odvahy. Podívat se hluboko do sebe. To, že žiju v černém bytě, neznamená, že se nepodvoluji světlu svého vědomí. Naopak, černý byt, černá vlastně mě konfrontuje, jakoby, nebo mě, možná hodně druhý lidi konfrontuje s tím, že se bojí tmy. Černá je ochrana. Já v černé barvě se cítím velmi dobře, protože mám pocit, že mě pomáhá se soustředit, koncentrovat. Černá pro mě znamená vlastně klid. Když sem vstoupím, tak to je, když vstoupím do jiného světa. Černá absorbuje to světlo. Pravda je, že když jsem v černém bytě a podívám se z okna ven, že ne vždycky vidím, jaký je počasí. Pak jdu ven, říkám, to je ale pěkně. Ale černo, já si v ní odpočinu krásně. Černá, proč nám sem padla černá? Magavia říká, dej svému nitru hluboké a upřímné ano. Nevím. Asi se přesunu ještě k tarotu panu Rohlíčka. Možná jste čekali, že ze mě ještě něco vypadne, ale ne. Je to tím, že jsem se znovu teď díval na hru o trůny. Tam se říká, noc je temná, plná hrůz, říká to právě ta Melisandra z Ašaje. Ale
to může děsit jenom někoho, kdo nepřipouští existenci prostě tmy. A tma má taky 1000 odstínů. A také je to součástí barevní palety. Zamilovaní. Mě tentokrát u té karty hodně přijde ten obrys, protože je vlastně černý, který definuje tvary. Když to tak vezmu a domalovat třeba něco v manga stylu, taky definuju tvary prostě černou linkou. Někdy se snažím dát tvar něčemu, čemu nerozumím. Snažím se něco popsat, snažím se něco definovat. Pan Rohlíček na té kartě je v rohu, v dole, v bublině, zavřený. Sotva je vidět na té kartě. Vlastně ani nevíme, no vypadá trošičku vyděšeně, protože neví, co to vlastně vidí. A on vlastně vidí mystérium lásky, když to tak vezmu. Ale on mu vlastně nerozumí. Nerozumí lásce. A přitom je na cestě lásky a nerozumí tomu, co vidí. A teď, když hovořím o lásce, tak nemyslím lásku mezi dvěma bytostma, spíš jako o nějakém celku, o tom, co nás přesahuje, o lásce jako o skrytém řádu. On nerozumí tomu, co vidí, on nechápe, jakou kdo má tady úlohu v tom společenství, ve kterém se nachází. A on třeba právě teď sleduje nějaký útok nebo rozpad, nebo a nechápe, že to, co vidí, je součástí nějakého vyššího řádu, který tomu dává smysl. A on to posuzuje, bojí se toho, namísto toho, aby se tomu vlastně jako podvolil, je na jedno oko slepé, jako elf srpe. Má nějaký hloupý představy, chce se mi říct hloupý představy o lásce, a potřebovali se vykoupat v tom jezeru, aby zbyl z něj jenom ten zárodeček. A z toho zárodku by mohlo cosi vzniknout, kdyby do toho sestoupil duch, což je taky součástí té cesty karty jezero. Že duch sestupuje do hmoty. Ten zárodek není jenom o zárodku, do něj sestupuje duch Finningen, nějaký tvořivý duch. Je tu nějaká vyšší odpovědnost, je tu nějaký svěřený úkol. A mým úkolem je jenom dát hluboké a upřímné ano tomu, co se děje v černé skutečnosti, která mě zahaluje. Že můžu mít strach z toho, co se děje, z hrůz, co se dějou, z věcí, kterým vůbec nerozumím, proč se dějou, protože nerozumím vnitřnímu řádu lásky a tomu, že určitý věci se dějou proto, aby se ten řád lásky upravil. Takže v závislosti na tom, kolik duchovního poznání mám, v závislosti na tom, kolik vhledů mám. V závislosti na tom, jak tyto vhledy dokážu vyložit, uplatnit, se mi bude vlastně víceméně dařit. Protože buď se podvolím strachu a tmě, anebo se podvolím světlu toho vědomí a to mi umožní v té tmě
bejt, jít, rozhodovat se, protože zamilovaní, dělat volby, které nejsou vždycky jednoduchý. Takže jestli je tu nějaký poselství pro ten nadcházející týden, tak je to o tom vědomí, že i když volba, kterou dělám, vypadá, že není třeba zcela úplně důležitá, měl bych si být vědom toho, že právě teď má situace není bezpečná, a ti nahlížím jakkoliv, třeba to vůbec nevypadá, že je nebezpečná, není bezpečná, a já musím dělat volby zcela vědomě, nepodvolen strachu, s otevřenýma očima, svědomím toho, že i ve mně se něco rodí, něco děje a může to ovlivňovat tu situaci, protože v řádu lásky všechno má své místo a svou důležitost a úctu. Mělo by to tak být. Ticho, zamknuté rty, pozorování může být teď klíč. A já mám vidět, že můj život teď a tady je můj svěřený úkol. A nejde o nic jiného, než ten úkol naplnit. Nehledám tedy smysl života někde venku. Můj smysl života je mé tělo, má duše, mé bytí. To je můj svěřený úkol. Za to mám vyšší odpovědnost. A ať se to zdá, jak chce, dát hluboké a upřímné vnitřní ano, sobě, svýmu nitru, může být ten největší úkol, zvlášť v téhle době. Když nerozumím těm věcem, když nechápu, co se kolem mě děje a jaký jsou vlastně okolnosti a moje starost je uvědomit si ten zárodek v sobě. Který přináším jako dar světu. A já nevím, jakou úlohu to ještě sehraje v té velké hře. Já to nevím. Možná to vidět ani nemám. Já si mám jenom udržet tu víru. Chce se mi říct, že můj úkol nemusí být tak velkolepý z hlediska nějakého celku. Můj úkol může prostě být jenom můj úkol. Nemusím mu rozumět. Ale můžu mít důvěru v to, že se mi zavčasu ozřejmí. A možná teď není ta správná chvíle, kdybych se měl motivovat nějakým štěstím a příznivými okolnostmi a nebo se chlácholit, to bude dobrý, nebo
Možná není teď ten příhodný čas se jako chlácholit. Možná je příhodný čas se prostě očima plně podívat do tmy. No, nevím, jak vám. Mně to dalo jakýsi jako klid. Teď, když tady teď sedím, tak cítím klid. A cítím se jako přítomnej. Což je asi to nejdůležitější za mě. Cítím se v té energii té obezřetnosti, o které se tady v Katá hovořilo, buď obezřetný. V připravenosti vlastně. Takže jestli k něčemu ten příští týden dojde, tak je to vlastně jako jedno, protože já budu jednat z pozice toho klidu, té obezřetnosti a to stačí. A pak se může dít cokoliv. A já na to budu už jenom reagovat. Ha? Tak tak. No, trošku se nám to dneska protáhlo, ale teda. Nebo mě. Ani jsem si nedal cíko, nebo dál, já ani nevím. Nevadí. Nevadí. Tak. No a zase příští týden. Pa, pa.